Když navážete vztah s někým, kdo se vám líbí, musíte si mnohdy zdůvodňovat, proč se vám líbí. Vidíte jenom to, co vidět chcete a popíráte, že by se vám na něm něco nelíbilo. Lžete si, jen abyste měli pravdu. Pak si začnete vytvářet domněnky a jedna z nich je: moje láska toho druhého změní. Jenže to není pravda. Vaše láska nikoho nezmění. Pokud se druzí mění, je to proto, že se měnit chtějí. Ne proto, že byste je vy mohli změnit. Pak se mezi vámi něco odehraje a vás to raní. Najednou vidíte, co jste předtím nechtěli vidět. A navíc ještě zveličené svým citovým jedem. Nyní si musíte zdůvodnit svou citovou bolest a ze svých rozhodnutí obviníte toho druhého. Lásku si nemusíme zdůvodňovat. Buď je, nebo není. Pravá láska přijímá druhé takové, jací jsou, aniž by se je snažila měnit. Když se je snažíme měnit, znamená to, že se nám tak docela nelíbí. Samozřejmě, že pokud se rozhodnete s někým žít, pokud uzavřete takovou dohodu, je vždycky lepší uzavřít ji s někým, kdo je přesně takový, jakého byste ho chtěli mít. Je lepší najít si někoho, koho nemusíte vůbec měnit. Je mnohem snazší najít si někoho, kdo už je takový, jakého byste ho chtěli mít, než byste se snažili ho měnit. A také ten druhý vás musí milovat takové, jací jste, aby neměl potřebu vás měnit. Když mají druzí pocit, že vás musí měnit, znamená to, že vás ve skutečnosti nemilují takové, jací jste. A proč s někým zůstávat, pokud nejste takový, jaké by vás chtěl mít? Musíme být takoví, jací jsme, abychom o sobě nemuseli vytvářet falešné představy. Pokud mě miluješ takového, jaký jsem, fajn, buď se mnou. Pokud mě nemiluješ takového, jaký jsem, fajn, měj se. Najdi si někoho jiného. Možná to zní krutě, ale takovou komunikací dosáhneme toho, že naše osobní dohody uzavírané s druhými budou jasné a čisté. Představte si okamžik, kdy si přestanete vytvářet domněnky o svém partnerovi a potažmo i o všech dalších lidech, s nimiž se vídáte. Váš způsob komunikace se zcela promění a vaše vztahy už nebudou skalené konflikty pramenícími z pomílených domněnek. Vytváření domněnek se vyvarujete tím, že budete klást otázky. Dbejte na to, aby vaše komunikace byla naprosto jasná. Pokud něčemu nebudete rozumět, zeptejte se. Najděte v sobě odvahu ptát se tak dlouho, až budete mít naprosté jasno. A ani tehdy se nedomnívejte, že o dané situaci víte všechno, co se o ní dá vědět. Když si vyslechnete odpovědi, nebudete si muset vytvářet domněnky, protože budete znát pravdu. Také se naučte říkat si o to, co si přejete. Ostatní mají právo vám vyhovět nebo vás odmítnout, ale vy máte vždycky právo vyslovit své přání. Podobně mají všichni ostatní právo požádat vás a vy máte právo jim vyhovět nebo je odmítnout. Pokud něčemu nerozumíte, je lepší se zeptat a vše si vyjasnit, než si vytvářet domněnky. Od chvíle, kdy si přestanete vytvářet domněnky, budete komunikovat čistěji a jasněji a ve vašich slovech nebude citový jed. Když si přestanete vytvářet domněnky, váš svět bude bez hříchu. Díky jasné komunikaci se všechny vaše vztahy promění. Nejen váš vztah s partnerem, ale i se všemi ostatními. Nebudete si muset vytvářet domněnky, protože všechno bude rázem naprosto jasné. Já chci tohle, ty chceš tohle. Když budeme takhle komunikovat, náš svět bude bez hříchu. Kdyby takhle komunikovali všichni lidé, kdyby nehřešili slovem, nebyly by války, nebylo by násilí, nebyla by nedorozumění. Všechny lidské problémy by se vyřešily, jen kdybychom spolu dokázali dobře, jasně komunikovat. Tohle je tedy třetí dohoda. Nevytvářejte si žádné domněnky. Když se to takhle řekne,
Vypadá to docela jednoduše, moc dobře ale vím, jak je těžké ji dodržovat. Je to těžké, protože tak často děláme pravý opak. Podléháme zvykům a navyklým vzorcům chování, které si ani neuvědomujeme. Proto je prvním krokem uvědomit si tyto zvyky a pochopit význam této dohody. Jenom pochopit její význam ale nestačí. Informace nebo myšlenka jsou pouhými semínky ve vaší mysli. Pravá změna nastane teprve z činy. Když něco děláte znovu a znovu, vaše vůle tím sílí, vyživuje semínko a vytváří pevný základ pro rozvíjení nového zvyku. Po mnoha opakováních se tyto nové dohody stanou vaší druhou přirozeností a vy začnete pozorovat, jak vás kouzla vašeho světa mění z černého čaroděje v bílého. Bílý čaroděj používá slovo k tvoření, dávání, sdílení a vyjadřování lásky. Pokud si tuto dohodu osvojíte, celý váš život se od základů promění. Když proměníte celý svůj sen, začnou se vám v životě odehrávat zázraky. Vše, co budete potřebovat, k vám bude přicházet velmi snadno, protože duch vámi bude volně proudit. Tak vypadá vítězství záměru, vítězství ducha, vítězství lásky, vítězství vděčnosti a vítězství života. Takový je cíl Toltéků. Toto je cesta k osobní svobodě.